Čau fanoušci, dneska budeme hrát Prague Champs v O2 Univerzu. První zápas hrajeme se Sinners a bude to rychlý 3-0. Tak ahoj, já jsem Gange, komentátor Prague Champs a něco vám povím o duelu Dynamo Eagle proti Sinners. Myslím si, že první hra bude nejdůležitější, aby jsme viděli, jak kluci budou přistupovat k té velké stage, protože je to vlastně pro nás všechny první velká zkušenost, ale já budu věřit v Dynamo. Myslím si, že maximálně pustí jednu hru, dal bych predikci 3-1, ale protože v kluky věřím, myslím si, že jsou fakt super talentovaní, hrajou spolu už dlouho a je vidět, že jsou hodně motivovaní, tak moje predikce jasná 3-0 a Sinners pojedou domů. Tak Dynamo Sinners za mě asi nejzajímavější byla pětka, možná i celýho víkendu, že přeci jenom momentálně dva vedoucí týmy Masters, momentálně vy zrovna, kteří jste porazili Entropic, tak máte za mě docela našlápnuto. Odhaduju to 3-2 pro vás, myslím si, že Dynamo to zvládne a že hlavním rozdílem tak asi bude top lane, že to Bobby prostě ukáže Robdovi. Ale zase na druhé straně tak botlinka, ta by zase mohla patřit Sinners, takže uvidíme. Sinners doufám, že stoupneme 3-0. Piknu Gangplanka pro Rosseho, Sinjeda na midu, protože to bude Orne noob, to je easy. Ale vyhrajeme to, no, easy call. Cítím se fajn, myslím, že to dneska bude v pořádku, nějak to 3-0. Mně jsem ani velmi nervózný, myslím, že to zvládneme, máme dobrý preparation. A je to Sinners, no. Je tam strode. Zodpovedně k tomu všetci, hej. Hráme pred stageom, poďme sa ukázať, že sme proste dobrý, poďme vyhrať. Poďme tomu sa postaviť zodpovedne a zajtra si poďme zahrať finále, OK? A pojďme. Poďme. A co sme? To tak, Frostblast! Pome! Tady skáče dopředu Savero a kdo jiný než Smarty! Tady je Strode hodně agresivně, to vystará Žigel! Tady Vienny, rozšipali Sinners! Poslední trefa netrefuje Smarty, nezemřel! A tady je Smarty, jeho kvikne, no a Bobby stane si pěti hráči! A tady se Sinners rozpadá i Vienny, mají Žigy se triple kill! To vlastní rukou a Vienny, celý mají vedení 1-0! Tak vyhráli jsme první hru, moc si neklepli, ukradli nám draft, který neumí hrát. Dobrá práce, pane trenér. A nevím, no, Rob podle mě se klepe za uši a jediný, co tam hraje, je Orno, no. Takže pora. This is coach? Yeah. Say hi to vlog, my man. I don't hear you. we are making video from the tournament, say hello. Say hello to video. Hello! Bobiš tam je nejlepší nástup, vole, na stage. Já prosím, počujem. Pan mi to sebral, on mě nedůvěřoval, jak to vezli. Jaký se kolem neobehrál, je to trade. Dole odnem přežívá ten flash. Od Bobisty vyjde ke killu. Savero má Crescent Guard, jo, těžký se na něj dostat, musí flashnout, navíc tam letí Jackisek, jde pro speedy, jo, Jackisek to bere Anchor, ho minule Jackisek střílí dál. Kuda Strode nemá jak utéct, Jackisek je na rampage a maže Strodeho pryč z mapy. Nekončíme. Tady je Rob, tohle je vynikající Anchor na Ciráče a Strode, Jackisek tady půjde dál, sledujte tu vejnu, ta vejna je neužitější, Orno, tady padne na damage, Kovista je ona vrtěl. Jackisek jde čistit, Jackisek toho měl dost, Vienny to zvládne a povedou 2-0. Udělali jsme to trošku zajímavější pro diváky, aby to nebylo moc jednoznačný. A teďka další hru už ukončíme jednoduše a můžeme si to tady užít. A Sinners můžou jít domů. Za
Savero zabíjí Robna. Jak? A Smarty jde dol, dole. Je, ale Strode. Žije, velmi těsně, už ne. Vyžívá ten Demik flashuje a zabíjí Jackieska. A je tohle je kolo číslo 2, Dieny se můžou pokusit tohle zastavit. Ale pozor, hezký hůl, situace, ale Smarty se vyhýbá rychlu. A Sinner se musí stáhnout do play hůl. Jde rovnou na Speedio, ale Strode je problém, jak se tohle a hry. Nebo spadá se stejně jako tým Sinner. Tohle je výborný od Katera, jde na Orna, je resurrecting. No a tohle je mrtvý Strode. Dynamo Echos, zabí Marsmera Sinners, to Sinners nemůžou zvládnout, Rob bojuje Jackiesek, Orno je dole, DNI tady zkouší finish, Fidien odežene tohle Focus Lexus, Dynamo Echos je ve finále. Podle mě třetí hru jsme měli vyhrát, ale bohužel jsme trochu klopítli a doufal jsem, že to bude rychlejší, no ale pohoda. Ahoj, ta sluchatka. Dobré ráno. Klas. Bum! Jdeš na telku. Jedna sekera střídá druhou Frost Blood. Marty follow upuje Reefu. Bere další kill Arenikovi. Poslední ultimátka flash. Venta má prostor a prostor má Reefu. Shutdown. Je pro něj. Rames ale podle Reefu a rychlý týd Rames. Ale tohle je Jackiesek. Ten má sílu. A to vedlo se Reefu. Rames se probal ze zóny, ale tohle nestíne, Rames padá. Kantos, Betamover, spell odchycený. Tady padá teď několika Jackiesek. Jackiesek. Je naskočený, má ale svoji ultimátku. Jsme teďka jedna pětin topic. Myslím, co tím máme Bullseye, myslím si, že to bude o hodně lepší draftovat pětiním. Takže myslím, že Bullseye tam bude o hodně víc, takže uvidíme, jak to dopadne. Je daleko, ale Piantos od klidu vyjde se ven. Přesto shutdown, je problém na Ignite. Demik je chycený Reefu. Moje Klod, jdou do boje. Čau, právě jsme prohráli BO5 s Entropikem ve finále Prague Champs. Byla docela vyrovnaná série, až na poslední dvě hry, ale myslím si, že jsme určitě měli šanci vyhrát a teď nezbývá nic jiného, než si užít stage z hotel a popelit koukama. Bohužel moje predikce Dynamo proti Entropiku 3-2 nevyšla, tak už sedím na baru. Nicméně kluci předvedli skvělý výkon. Myslím si, že ty hry byly dost vyrovnaný, hlavně ty první dvě. To musím si říkal, sakra, to mohlo být 2-0. A vlastně z těch posledních třech her by měli proti Entropiku 3 výhry, takže jsem čekal, že už by to mohli doklepnout. Nicméně velká zkušenost pro kluky na stage a věřím, že je to hodně mladá sestava, když ještě na sobě zamakají, mají 2 měsíce, tak finále a hlavně European Masters u 2.